vás hlavní zápas naší první karty. Pojďme si společně představit jeho aktéry. Vaším rozhodčím v oktagonu bude Jan Voborník. Střední váha do 84 kg, 3 kola po 5 minutách. Nejprve modrý roh, 34 let, 190 cm, 84,6 kg na váze. Pod trenérem Markusem Kuňou má na svém kontě 17 zápasů, 14 vítězství, 5 KO, 7 submisí a pouze 3 porážky. Veterán UFC za Brazílii v modrém rohu, Alberto Uda Pereira. Červený roh, 29 let, 189 cm, 84,2 kg na váze, MMA Monster a MMA Ankos, pod trenéry Petrem Knížetem, Lukášem Bártou a Andrejem Kuščelským. 26 zápasů, 20 vítězství, 13 KO, 3 submise a 6 porážek. Za Uzbekistán a Goldfingers tým dnes večer v červeném rohu. Mahmud Muradov! Hello guys. Stay within the rules all time. Fight fair, fight well, and always for win. If you want to touch gloves, do that and go back to your corner. Good luck in your fight. Těšil se na to, ukazoval mi, jak má husí kůži. A jsme domluveni, že když mu zaklupu, tak skočí koleno. Takže dám vám vědět. Že to bude počut? Uvidíme. Je to zatím největší zápas jeho kariéry. A pozor. Pozor, teď není čas na to. Nějak zvlášť se bavit s diváky. Uda ukazuje svoji tvrdost od prvních vteřin. A tenhle oktagon může být oběma malý. A Uda znovu jde, nepříjemně, tvrdě. A mách to bude, kdo vezme Udu na zem. On mi říkal, počkej kamaráde, všichni myslí a špatná zem, ale to tak není. Tak Uda má 7 ukončení na submisiu, takže z jeho pohľadu jeho pokusy o tekna boli jasné. V makovom prípade je to každopádne prekvapujúce, evidentne aj pre Udu. Zatiaľ si kontroluje half guard, snaží sa byť ňom aktívny. A diváci pomáhajú Makovi. Je fakt, že sme tam Maka snad ešte nevideli takhle brzo vzít zápas na zem. A tvrdý úder, teď tam přišla tvrdá pravá. Pojď nahoru. Dává na jeho mat. Chce si řídit tenhle zápas, komunikuje s Udou. A potom loktu je tam troška krve. Vyzerá, že Uda nejde vo vlasoch otvorený nad čelom. S Martinem Vettorym Uda bojoval a prohrál v UFC. Má tam 2 zápasy, 2 porážky, ale je fakt, že mu v jeho části kariéry nedávali nic jednoduchého, ale tak už to prostě chodí. Mach už dostal také nabídku do Dana White Tuesday Night Contender Series, ale domluvili jsme se spolu. Pozor na to koleno, hodně nebezpečné. A teď Mach skočil. Ještě jsem nestihl ani zaklepat a už mě Mach předbíhá. Znovu nebezpečné koleno Udy. Ale Mach pretočil Udu, opäť kontroluje on to pletivo. Snaží sa tam byť aktívny, tam bol pokus o strach. Ja
zásah do slabín. Nacha Muradová ale tomu ukazuje, že malo by to byť v poriadku. Čas beží dál. Mak nenastupuje povětšinou proti mužům, kteří jsou větší. Co, dámy a pánové, viděli jsme dva zápasy se světovými borci a dva zápasy, ve kterých se ti domácí vytáhli. Tak toto byla riadna klincovačka. Uda stále leží otrasený na podlahe. Tam tie údery absolútne prešli do úplnej vypínačky, tu si to môžeme zopakovať. Bum! Tady tá ostrá pravá, pustíme si ešte po oktagonu, ale jestli ste niekto mieli pochybnosti o tom, jestli Muradov zvládne veľkého soupeře, ťažkého, tak tady je odpoveď. A tá je tedy jednoznačná. Jednoznačná. Absolútne tvrdá, nekompromisná. Tu na vidíme, Uda už bol úplne mimo. Takže Mach Muradov si pri svojej premiére v oktagóne pripisuje tak fenomenálne víťazstvo v prvom kole. A Mach ukázal v tom zápase komplexnosť, takedown, inkasoval nepříjemne, dokázal si správne nadčasovať veci, vyhnul sa ťažkým věcem a sám tedy obrovské rychlosti, ta práce, kterou odvádí Fankosu, jde zkrátka vidět. Absolutně prehladom si odmanéžoval celý ten zápas, zjistilo to podle jeho nôd, tak jako si tomu představoval. A absolutně zaslouženě dominantní vítězí v tomto zápase. V čase 2 minuty 28 vteřin prvního kola vítězí ve své premiéře na půdě oktagonu Mahmud Mach Muradov!